Takže já vás zdravím u dalšího videa, laguje mi tak prdel, vole, počkejte chvíli, já to musím. Jo, dobré, už je to v klidu. Takže zdravíme vás u dalšího videa, tentokrát vám ukážeme, že není zrovna nejlehčí se napojit do hry s ostatníma, tak my vám to předvedeme. Já založím hru, Create Match, Free Mode, Start, Max. Tak a samozřejmě jsme na TeamSpeaku a já začnu vyzývat postupně hráče a uvidíte sami, že prostě to není nejlehčí. My bychom natáčeli v klidu, prostě klidně, já nevím, klidně 3krát do týdne, ale uvidíte sami. Takže já začnu postupně vyzývat. Tak vyzvu nejdřív členy, kteří se na mě napojili vždy a bez problému, takže vyzvat. Vám to trvá, pánové. Chvilku počkáme a uvidíme, co to udělá. Oh, hello. Zombie je tady, výborně. Goldfire je tady. Tohle jsou členové, kteří prostě nikdy problém nemají. No, a kde pak je ten třetí? Kde se zatoulal? Znovu, prosím. OK. Tak, vyzvat. Klidně vyzvuj Venoma. Zde. Jo. Svoby vyzvat. Všechny, které vyzývám, jsou tady na TeamSpeaku. Padlo mi to. Takže unable. No. Slyšíte? Unable Byla connect to hra, game padla. session prostě. Unable. Další, jako to prostě... A tak to dělá asi půlce klanu, jo. Tyjo, koho jsem ještě nevyzval? Svoby, no, Unable. Ronson. Už ani chuť nemáte, Vyzva. ani nič, keď vám to napíše furt ten zasraný unable. Asi tak. Unable. Slyšíte sami. To je prostě jako... Tady by bylo... minimálně 20 lidí, ale jako... To je prostě nemožné. Víš, co je zaujímavé, že tak jsem neměl unable. Sami slyšíte, prostě. Ono si to dělá jak chce, co chce. Nikdo prostě ne. Tak OK, tak založí, já nevím. Zombie. Tak třeba svoby, založ ty svoby a vyzvi mě. Dobře. Tak my chvilku počkáme a... Tak hru klidně můžeme startnout, že jo. Ukázat, že tohle funguje. Mezitím svoby založí a vyzve mě. Vidíte, toto je prostě v klidu, jo. Jo, díky. Se připoju. No. Pozývám. OK. Nepřipojím se na tebe. Slyšíte? A prostě, vidíte, přesně toto napíše. Přesně, Unable Connect to Game Station. Toto řešíme už od začátku prostě, co tento klan vznikl. Toto je problém. Prostě snažili jsme se zjistit, jako, co je za příčině. Jaká je příčina? Já jsem se připojil. No. Wood. Jo, tak ty se, no vidíte, on se na něho napojil. Vyzval ho, Svoby ho vyzval, on se napojil. Já ale se s ním zase nenapojil. A to prostě, hlavně, že v Rockstaru psali, že NAT potřebujete mít otevřený či volný, UPnP má být k dispozici, používá se. Mám to tak, klidně vám to ukážu, mě to nedělá problém. Nastavení, informace o síti. Tady se podívejte, typ NAT, volný, UPnP, používá se k dispozici. Já fakt nevím, co je potom za problém. Při tom, že
NAT mám volný a u PNP nemám povolený a funguje mi. No, tak jako Teda já to je- potom nevím. Jo. Jako, to je, prostě sami vidíte, jako, tak to mám problém s napojením i s vlastním zástupcem. Jedenkrát se napojíme, druhýkrát se nenapojíme, třetíkrát se nenapojíme. A to je tak prostě, je to takto prostě. S někým se napojím vždycky, s někým se nenapojím vůbec nikdy a s někým se napojím jenom, když se live chce, jo, asi takto. No dobře, tak tímto jsme vám asi ukázali, jak to tady chodí, prostě nervy z toho mají tady asi všichni. Tak to je taky, na zdraví, to je taky jeden z důvodů, proč teďka pomalu taky zakládáme druhou skupinu, ne že by GTAčko úplně končilo, ale zakládáme také skupinu pro Armu 2. Ovšem samozřejmě pravidla věková platí stále. A ostatní pravidla. No, nebudeme teda odbočovat od věcí, sami vidíte, jak to teda funguje. Říkám, prostě kdyby problém nebyl, tak videí je asi 3x víc. Na zdraví. Tak se mějte lidi. No a s pozdravem NYPD Clan. Čau.